Recenzí nikdy není dost. Já nevím, jestli jsme to natáčeli už tehle rok nějakou recenzi, já vím jenom tu předešlou, kde bylo vlastně týmový oblečení, týmová kolekce Big Shock Racing, žlutá mikina, žlutý tričko. No a teď je čas na další recenzi. Čeho jiného než nových triček Gentleman Edition, který vidíte na mě, jo, já se vám takhle otočím. Takže prosím vás, je to druhá řada triček Gentleman Edition. Proč? Proč vlastně vznikla edice Gentleman Edition? To se musím vrátit, to jsem vždycky chtěl říct, se musíme vrátit 2 roky zpět. Prosím vás, tenkrát jsem byl mladý, nerozvážný hoch a tenkrát jsem přemýšlel, co bych nemohl udělat pro své fanoušky, aby jsme neměli jenom jedno týmové triko. Tak jsme začali přemýšlet, ale vzhledem k tomu, že mám rád své sponzory a jsem za ně hrozně rád, hlavně nevím, že je mám rád, ale jsem za ně rád, protože díky němu můžu závodit, tak jsem přemýšlel, jak udělat tričko, který bude, řekněme, takový víc gentlemanský. Proto vlastně Gentleman Edition, takový, který si budete moct vzít normálně na sebe, můžete jít do nákupáku a podobně. Já už jsem to asi vysvětloval při předešlý recenzi před rokem právě té první edice. No a první edice měla velký úspěch, spoustu z vás ji nosilo, i když na začátku jsme si nebyli jistí, ani právě naši partneři si nebyli jistí, tak dneska jsme si více než jistí a proto jsme se rozhodli tuhle novou kolekci Gentleman Edition, je to stále kolekce Big Shock Racing, ale triko Gentleman Edition druhé generace, udělat hned ve 4 barevných provedeních. K něm se hned dostanu, máme tady vedle sebe. Na sobě mám černou, to znamená klasika, vůbec na to začneme prostě klasikou. Já mám teda rád strašně všechny 4. Já mám doma od každé barvy 3 trička. Momentálně poslední týden podle mě nenosím vůbec nic jiného. No ale to tak prostě bejvá, když se vám něco líbí. Každopádně s týmem jsme si dali opravdu záležet, bavím se o tom marketingovém týmu, o tom designovém týmu, tak, aby tričko sedělo, bylo něčím unikátní, ale bylo zároveň stylový a dalo se normálně nosit. Takže k tomu, co najdete: střih, klasika, materiál, klasika, je to čistá bavlna, s tím tak, jak sedí, vidíte, jak sedí mě, já mám teda na sobě S-ko, což je divný, abych to neměl říkat, ale je to tak, normálně nosím M-ko nebo L-ko, ale velikosti jsou jakoby US, takže kvůli tomu to tak je, to jenom kdybyste náhodou nevěděli, co vybrat třeba svým drahým polovičkám. No a tričko, jak vidíte, je čistý, je takový nenápadný, ale zároveň říká fandím Big Shock Racingu, anebo Martinovi Macíkovi. Takže zepředu. V první řadě kombinace teda barev, úplně z toho mám hroznou radost, dostaneme se k těm dalším barevným kombinacím. Zepředu teda znáček UNCS, tady nápis Big Shock Racing, tady nápis Ivar CS, náš hlavní partner, s tím, že pod nápisem Ivar CS, všechno to je prosím vás tištěný, jo? Je to jako v tričku, je to prostě, když na to šáhne, tak tam není cítit. Jo? Je to prostě dobrý, jo? Cítíte jenom, tady já nevím, co to moje, tady klíční kost, tady cítím. Jo? A pod tím je takovej, já bych to nazval ne guma, je to prostě, představte si, něco průhledného, takový lak. To je takový lak, jo? Tak je to udělaný lakem, je to teda tištěný lak a je to takový trošičku gumový, cítíte, a je to vlastně podtext, nebo spíš takový, bych to nazval, takový pozadí, který používá vlastně oficiální pořadatel i Dakaru, je to třeba na závodních číslech, takže i kvůli tomu jsme to použili, takový zajímavý detail. Ten nebyl z mých hlavy, prosím vás, jo, vy jste to neviděli. Takže pustím tady odsaď a pokračuje pěkně sem, je to trošku zkosený, jo, takže trošičku něco jiného. No pak budu pokračovat úplně stejným lakem, je tady MM s Tuaregem, jo, že MM Dakar logo, prostě máte rádi Tuarega, chcete být spojený s Dakarem, kvůli tomu to děláme, takže proto tady je, já doufám, že to je vidět, já takhle zkusím na tom světle s tím zahejbat, jo, a jinak čistý tričko, pěkně, jo, ale tady, jo, tohle je důležitý. Nápis Big Shock Racing, pěkně na páteři, jo, já takhle jako vytáhnu, abyste to mohli vidět, jo, to je paráda, co? Ne, fakt se mi to líbí, musím říct, že barevná kombinace je úplně ideální u této černý, ale u dalších, ke kterým teda se jdeme pustit. V první řadě já vám tady takhle můžu ukázat ne na mě, ale to černý tričko, jo, tak tady vidíte takhle pěkně, jak to jde až vlastně na tu hranu toho švu, jde ten lak průhlednej, zezadu teda ten Tuareg a Big Shock Racing. A co je ještě důležitý, to jsem ještě neřekl, vidíte to, skoro jsem zapomněl, tady jsme si udělali takhle pěknýho Karla, jo, zepředu, čumák Karla, pod tím logo teda našeho hlavního partnera Ivar CS a potom tady nahoře takový nápisíček, kde máte Supported by Partners, jo, protože to je důležitý, bez sponzorů a partnerů bychom vůbec nejezdili a tohle bychom nedělali, takže tady máte zepředu Karla,
No a potom na druhé straně, to bychom nebyli my, reprezentujeme Českou republiku, takže tady normálně český lvíček, pod tím Czech Republic, je taky pěkně rozpadlý všechno a tady teda UNCS. Takže to jsou všechny potisky na tričku jako takové, takže černá barva, toho na sobě to vidíte. Pak tady máme parádní modrou, jo, vy už jste určitě viděli všechny fotky, ale navy blue, jo, důležitý, navy blue se tomu prosím vás říká, takže doufám, že už to nebudete říkat jinak. Každopádně modrá, perfektní. Já jsem teda vybral tyhle ty 4 barvy z jednoho prostého důvodu. No, z jakýho asi, jo? Česká vlajka. No a černá, tu nosí každý. No takže máte prostě 4 barvy. Ale všudy jsou to 4 barvy, které já mám v šatníku. Já mám jako hromádky, on se mu říká komínek, a mám prostě komínek černých, jo, triček. Pak mám komínek modrých triček. Jo. Já vám ho ještě ukážu zezadu, prosím vás, jo. Víte, stejný tisk, je to stejná jakoby hnědá písčitá, taková bych řekl, by barva, jo, takže to vypadá stejně. Pak mám komínek červených triček, těch mám málo, tam máme 6 kaki barvou, takže kaki, a to jsme dělali minulý rok, poslední Dakarem, jestli si pamatujete, ale tady červený, taky velmi dobrý, je takový hodně, tak právě to gentlemanský je ta červená, když si ještě k tomu vezmete nějaký doplněk, třeba jestli máte červený kecky, třeba je úplně bomba. Já jsem si kvůli tomu pořídil. Jo, takže tady můžete vidět, tady vám ještě ukážu takhle to logo, zase všechno, je to na omak, to vůbec necítíte ty loga, je to pěkně vevnitř, nebojte se, nesepere se to, funguje to. No a potom v neposlední řadě čistá bílá, jo, většinou lidí neúplně oblíbená, no ale prostě bílá vám sekne. A hlavně chlapy, jo, ty bicáky, v tom vypadají větší. Proto ten František furt nosí prostě ty bílý trička, jo. On má teda XS, ale on to nechce jako něčemu říct, jo. Já mám S, protože já bohužel jsem trošičku jako narost. Jo? On říkal, že teďka zhubnul kvůli tomu, jak má ty 2 děti, tak už jako nestíhá nic, ale začal chodit do fitka, prosím vás. No, nicméně, tohle je bílý tričko, jo, takhle zezadu, potisk teda černý, no, black and white, prostě to jede. Tady zase takhle, jak můžete vidět. Takže všechno parádně doladěný, musím říct, že s těma tričkama jsme si opravdu hráli. Opravdu jsme si hráli tak, abyste je mohli si vzít kamkoliv. Třeba když půjdete do kina, nebo když půjdete na nákupy, nebo když půjdete prostě jen tak ven, tak si ho můžete vzít a hlavně vydržej. Mám fakt zkušenost, že triček mám tady těch třeba od každého, tady mám 3, týmových mám doma 10 a já je nenosím nic jiného celý rok. To je důležité říct, já vím, že prostě si je můžu vzít 10, jasně, ale já je nosím fakt furt na každou akci, na každém závodě, kde se furt potíme, je tam hrozný počasí, všechno a vydrží mi krásně, nejsou ani sepraný, takže to funguje. No takže tohle je řada, respektive teda kolekce Big Shock Racing a tričko Gentleman Edition 2. generace. No a vy už si ho teďka můžete pořídit. Já si myslím, že tam ještě furt skladem jsou, to je naštěstí dobrý. Vyrazili jsme s nima ven nedávno, já si myslím, že bylo hned po týmové kolekci, s tím, že od každý máme trošičku, řekněme, větší zásoby, protože po zkušenostech z minulých let doufám, že se tyhle ty věci budou líbit a můžete je opravdu nosit jen tak. A třeba nebudete tolik řvát jako ve žlutý, ale žlutou si prostě vezmete, když nám budete fandit, když budete u té televize, budete se fotit, půjdete na naší akci. Ale když si vezmete tohle, když půjdete kamkoliv jinam, tak můžete a nikdo se vás jako nebude ptát, jako že prostě proč nosíš do prdele žlutý tričko. To vypípneme. Jo? Takže tak, Gentleman Edition, 2. edice. A kde ji najdete? No, na oneteam.store. Tak hurá na to, mějte se krásně a čekejte další recenzi.